Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího dílu naší soutěže Chcete být milionářem. A dnes přijal pozvání host, kterého jste v komentářích vyzývali několikrát, psali jste mi, ať pozvu tady tuto osobnost českého YouTube a dá se říct možná i českého fotbalového zpravodajství, protože tady máme člena Fotbalu netradičně a také majitele a tvůrce na kanálu Vilko TV. Vilka, zdravím tě. Ahoj Vojta, zdravím všetkých fanoušiků. Tak jak jsi se těšil, nebo jak jsi se připravoval, či cítil před dnešním výkonem? Nahráváme je teraz 9:20 ráno a ještě se přiznám, mal jsem budík na 8 a ještě asi pol hodinu jsem dával vlastně milionára na kopačáku. Lebo mám fakt jakože strach z toho, že to nějak pokazím alebo něco. Vím, že lidé písali, že no Vilko by to mal vědět, lebo vědí, že se zaujímám o futbal, zaujímám o historii a podobně, ale já se právě bojím, že by som to nějak nepokazil, takže dával jsem si ještě ránu rozcvičku na kopačáku, no. Tak stát se může cokoliv, ale já myslím, že to pro tebe by mohla být třeba i jako celá tahle hra docela nenáročným kvízem, ale tak uvidíme, třeba ti něco zaskočí, ale kdyby se to náhodou stalo, tak máš samozřejmě k dispozici stejně jako všichni ostatní soutěžící 3 nápovědy, a to 15 sekund na Google, 50-50, kdy ti odstraním 2 špatné odpovědi a nápovědu dorážku, kdy si můžeš do 4 možností dvakrát tipnout. Jenom teda upozorním, že ty nápovědy 50-50 a dorážka se nedají kombinovat, protože tím by vlastně vznikla jako 100% šance, tak tohle tady bohužel jako jsem zavrhl, že to tady dělat nebudeme. Ale jinak, kdyby se náhodou stalo, že by si odpověděl špatně, tak pořád tady máme Berbru VAR, který je schopný situaci otočit, jak tomu bývalo i v realitě, v tvůj prospěch. Ovšem musíš za to nějakým způsobem zaplatit a to bys musel udělat tím, že se vzdáš jedné ceny do soutěže, kterou si vyhrál naposledy. A o co dneska soutěžíme? Pro Vilka máme na páté pozici nebo na páté otázce máme hru Fotbalový svět od Midu Games, o kterou kdybyste měli zájem, tak ji najdete dole v popisku. Točil jsem tady i video, kde jsem o ní mluvil, myslím si, že je to zábavná hříčka a bude to asi nějakou dobu klasická výhra na tady toto páté políčko, protože jsme nějakým způsobem domluveni na spolupráci s klukama z Midu Games. Kdyby se mu podařilo dosáhnout 10. otázky, tak si může odnést fotbalový míč, který byl vydán k Euru, které se mělo konat vlastně loni, ale mělo by se konat teď letos v náhradním termínu. A kdyby náhodou byl opravdu tak úspěšný, jako někteří predikují, a dostal se až na konec, tak jednomu z vás, nebo klidně sobě, může věnovat FIFU na libovolnou platformu. Takže tohle je ten plán, který ho čeká. Jak se cítíš před začátkem? Jako vravím, že mám trošku stres, aby som to nejako nepokazil, ale tak dáme si nejaký cieľ na 13. otázku, no, aspoň. Aspoň na 13. otázku. Ja si myslím, no, že jako když som videl ten seznam těch otázek, který jsem připravil, tak si myslím, že to je reálne, věřím ti. Takže uvidíme, jak moc som se trefil nebo netrefil. Ja sa práve bojím, že by som nejako nevylekal na tom českom futbale, to som ti aj vravel, pretože aj keď robím vlastne na kopačáku milionára, tak väčšinou vyletím na českých otázkach. Ja nie, že by som úplne český futbal akože nesledoval, ale keď tam fakt sú nejakí starší futbalisti alebo nejaké reporty vlastne z českej ligy a podobne, tak som z toho akože úplne mimo vôbec nič, takže nehnevajte sa na mňa, ale toto je fakt mimo mňa. Poďme sa rovnou pustiť do té první, jak ja vždycky říkám, zahřívací otázky. OK, poďme na to. Kterou z těchto soutěží nezařazujeme do takzvaných top 5 lig? Za A Bundesligu, za B La Ligu, za C Premier League, za D čínskou Superligu. To je fakt zahrievacia otázka. Je to Dčko vlastne čínska liga. Takže dejme tedy D čínská liga. Výborně, já se to snažím vždycky udělat na začátek takové, aby to nikoho nepotrápilo. Zatím se to nestalo, u první otázky nám ještě nápověda nikdy nezmizela. A je to samozřejmě tak, čínská liga je správná odpověď. Teď jak čtu tu druhou otázku, do které se pustíme, tak to je vlastně pro tebe asi docela tématická. Tak pojďme asi na ní. Doplňte přezdívku Manchester United. Rudí, za A Ďáblové, za B Andělé, za C Luciferové, za D Mikulášové. Tak veľmi váha medzi
Dčko máčko, musím sa priznať, hlavne tým Mikulášove, no, ale neviem, no. Mikulášové alebo Diablové? Toť otázka. No práve, že. A vieš čo, pôjdeme ešte bez nápovedy a dajme tých Diablov. Takže dáme tedy A Diablové? Mm-hmm. A samozřejmě je to správná odpověď, tady jsi asi nemohl zaváhat. Tak to se riskuje, no, tak to se riskuje. Aro. Tak myslím, že tebe zatím docela hladce a já myslím, že to bude pokračovat i u třetí otázky, jak si ji tak čtu, že tady myslím, že taky asi nezaváháš. Který z uvedených stadionů nenajdeme v Evropě? Za A Maracaná, za B Camp Nou, za C Lužniky, za D Stamford Bridge. Opět nějaké napětí, alebo můžeme z fleku. to je na tobě samozřejmě. Aj. No, tak jakože je to určitě Maracana. To sa si všetci zhodneme, všetci to asi viete. Krásny štadión, kde by som sa raz chceli spozrieť, určite áno. Neviem, či ste niekedy sledovali, ale Maracana niekedy, tam sa dostalo až nejakých 200 tisíc ľudí. To muselo byť masaker, ale kapacita bola prekročená niekoľkonásobne. No to určite. Neviem ani, kolik tam kapacita normálne je. Samozrejme je to správna odpoveď, ať to tady nejak nenapínáme. Ale, jasné. Ale je jasné, že je to jeden z tých nejznámejších stadionů vôbec. Popravde sme to teďka, myslím, i v nejakém díle probírali, že tu Maracanou nejak ako okrajově, že sme řešili, jaký je tam kapacita. Popravde som si to nedohledával. Jaká je ta oficiální, ale myslím si, že tak 70-80 tisíc to asi bude. Mně se právě zdalo, že keď boli majstrovstva světa, že to bylo nějakých 80 tisíc, že to nějak takto zredukovali, protože jakože pustit tam 200 tisíc lidí, tak to už je masaker. Já jsem kdysi aj se díval někde, tuším snad mistrovství světa v Mexiku mělo nějaký rekord v návštěvnosti jako na jednom stadionu, že to bylo snad ještě víc, že tam bylo úplně jako šílené číslo. Někdy v těch, teď bych kecal, který to byl přesně rok to mistrovství světa. Oni tam byli hlavně, myslím, dokonce dvě mistrovství světa v Mexiku. Takže jednou tam byla nějaká úplně šílená návštěva na zápase. Ale věřím, že na té Maracané to mohlo být taky velmi zajímavé s tou 200 tisícovou návštěvnou. To jako, tam to muselo být fakt hlava na hlavě. Ale bezpečnost nikde, no. No to asi ne, no. A pojďme dál. Já myslím, že můžeme jít dál teda na čtvrtou otázku, která se tentokrát bude týkat filmové tvorby. Ojoj. O kterém fotbalistovi pojednává známý film z roku 2016 s podtitulem Zrození legendy? Za A o Pelém, za B o Diego Maradonovi, za C o Cristiano Ronaldovi, za D o Ronaldinhovi. Ten Maradona je tam taký otázny, ale čo viem, tak je film Pelé Zrození legendy. Mm-hmm. Tak by to malo byť, ja dúfam, že si to teraz nepomýlim, ale myslím, že to šlo aj nedávno v televízii, že mi kamoška písala, že pozerá ten film, tak spolíham sa na kamošku a verím, že to bude Pelé Zrození, áno, určite Pelé Zrození legendy. Takže mám označiť teda A, nevyužiješ žiadnu nápovedu? A teraz robíš to na schvál, alebo akože... Ja sa jenom ptám, jako hodný moderátor. No však práve, to si nemal robiť, vieš. Nie, však máme tam Berbrú VAR a nechcem to ešte všetko teraz... Jo. Na 99% je to proste Pelé Zrození legendy, ale trošku som akože trochu už teraz zaváhal, ale nie, dajme Pelého. Takže označíme tedy A Pelé. Dobře, no, dajme. Dejme A Pelé. Tady v tom filmu, myslím, že, doufám, že se nepletu, zazněla taková zajímavá jako hláška, nebo taková zajímavost, co si pamatuju. Takže ten fotbalista, o kterém to je, překonal velkou řadu rekordů a dodneska je považován za jednoho z nejznámějších. Ale je tam zmínka, že nepřekonal nikdy rekord svého otce, který dokázal dát 5 gólů hlavou v jednom zápase. A jde skutečně o Pelého, takže jsme tak nějak u té Maracané zůstali v té Jižní Americe. Ale jak si povedal 5 gólov hlavou, tak by som si myslel, že to je nejaký prúser pre mňa. Ne, myslím, že je to z toho filmu, kde oni si tam vzadu kopali niekde na dvorku s nejakým ovocem a tam niekde o tom mluvili. Takže to jsem si tak vybavil, protože ten film jsem, jak říkáš, nedávno, myslím, že šel skutečně v televizi, protože jsem ho viděl poměrně nedávno taky znovu. A skutečně jde o film Pelé Zrození legendy. No a tak nám to hezky ubíhá, že už jsme u páté otázky. No, ja sa musím priznať, že ja filmy veľmi nesledujem, že fakt už keď pozerám nejaký film, nemusí byť o futbale, ale celkovo, tak už to musí byť fakt top kvality a
Ja som popravde tento film nevidel. Ja som nevidel film ani o Maradonovi. A neviem prečo, mňa to, neviem či ma nejako to nebaví alebo niečo, ale fakt filmy to... Fakt top film, áno, ale že by som bol nejakým úplným veľkým fanúšikom filmov, to asi nie. Čiže už som sa bál, keď si povedal, že ideme do filmovej tvorby, tak už som hovoril si, no páne Bože, len nech to je niečo také, že fakt veľmi známe. Pretože ja sa priznám, čo je vlastne tá trilógia, myslím, alebo tak ten film Gol s tým chlapcom. Ja som to nevidel. Já teda viděl všechny díly, viděl jsem víckrát jedničku, ty další dva už mě tak nebavily, ale tady tu otázku už jsme tady, myslím, i v nějakém díle měli, myslím, že hned v prvním jsem to tady pokládal Guduovi, tady ohledně toho filmu. A ono těch fotbalových filmů ani u nás, ani jako ve světě za stolik není a většinou je to nějaký dokument, který se právě jmenuje podle nějakého fotbalisty, takže ten prostor tam není, ale naštěstí i přesto, že si to neviděl, tak Pelé zrození legendy se ti v hlavě objevilo. Ďakujem, kamoške, vravím, pred pár dňami to šlo v telke. Takže díky tomu můžeme jít na pátou otázku, kde už nás čeká první soutěžní předmět, a to hra Fotbalový svět. Pojďme na to. Který hráč byl nejlepším střelcem mistrovství světa 2018 v Rusku? Za A Antoine Griezmann, za B Harry Kane, za C Romelu Lukaku, za D Kylian Mbappé. No, Lukaku nie. Ten druhý, čo tam bol, tiež nie. Klidni to môžu zopakovať. No, bol tam Mbappé, Griezmann, Lukaku. A Harry Kane. Harry Kane tiež nie. Dúfam. Griezmann mal podarené majstrovstva sveta. Viem, že Giroud goly nedával. To on tam nedal ani jeden. Mbappé gól dával ho, myslíme, vo finále, tam vlastne prekonal Pelého rekord. V nejmladším střelci, to bych ani nevedel. To sa mi zdá, že práve sa stal najmladším strelcom vo finále majstrovstiev sveta, že prekonal Pelého. To idem tak z hlavy, ale na 99%, ako vždy vravím, je to tak. Ako Griezmann má tam brutálny ťah, lebo on mal akože dobré majstrovstva sveta a dal tam fakt veľa gólov z tej pozície číslo 10. Pele sa nestal najlepším strelcom majstrovstiev sveta, to sa mi nechce veriť, o tom by sme vedeli. Ale že by to bolo zase Ačko? To bolo 3 Ačka po sebe? Možnosti ešte jednou sú teda Antoine Griezmann, Harry Kane, Romelu Lukaku nebo Kylian Mbappé, mistrovství sveta 2018 v Rusku. Kane? To sa mi nechce veriť s tým Kaneom ani s tým Lukakom. Tak máš samozrejme k dispozícii 3 nápovedy. 50-50, Google, a nebo i dorážku, můžeš si dvakrát vystřelit, záleží na tobě, nebo můžeš samozřejmě stále zkoušet i si tipnout, Verbru VAR pořád funguje, akorát by tě právě připravil o tuto cenu, tedy o... No, musí být na 10, no potom... No, on by tě připravil teďka o fotbalový svět a na 10 bys normálně mohl získat ten míč, to by nevadilo, to tomu nebrání. Akorát bys přišel o tady tuto konkrétní cenu, protože je vlastně nejblíže tomu a ještě si ji nezískal, ale vlastně překročením této otázky bys ji získal, takže tak toto počítám. Pak až do té 10. otázky právě bys stejně přicházel o ní, no. Keby si mám fakt tipnout, tak si tipnem Griezmana. Ja som taký akože vášnivý študent, že fakt študujem stále, robím si doktorát a podobne, a sám viem, že keď som pripravoval toho roku test pre študentov, tak by som v živote nedal trikrát Ačko po sebe. Ako správnu odpoveď, vieš, to mi také príde. A ty myslím, že tiež študuješ ešte. Áno, áno, študujem. Ani ty by si asi nezakružkoval trikrát Ačko po sebe. Když nevíš, dej B, no, to sa říkalo. No, práve, vieš. To bylo, myslím, v Simpsonových to říkali. Když nevíš, dej B, a Bart měl zakrouškované všude Bčka. Môj brat bol taký študent, nie taký poctivý ako ja, on bol práve ten druhý opak a on celý test dal iba Bčko. Vieš čo, dajme asi ten Google, to je otázka, že napíšem vlastne do Google, že World Cup 2018 a tam mi to pekne vyskočí, pre istotu. Dobře, tak dejme tady nápovedu Google. Který hráč byl nejlepším střelcem mistrovství světa 2018 v Rusku? Za A Antoine Griezmann, za B Harry Kane, za C Romelu Lukaku, za D Kylian Mbappé. Můžeš.
15 vteřin uplynulo. Chvála Bohu, že jsme to dali. Harry Kane, bože blázon. Tak toto by som vážne, ako hovorím, že trikrát po sebe Ačko, ako vzorný študent, nemôžeš dať, ale že tam bol Harry, tak to ma akože prekvapilo, to som vôbec akože nepostrehol. To sú presne tie veci, ktoré mne často unikajú, že ten rekord toho Mbappého, OK, ale že tieto štatistiky strelci, toto nie, takže som rád, že som toto zvolil. takže ktorou odpoveď označíme tedy? Harry Kane. Takže dejme tedy B Harry Kane. Tady jsem upřímně čekal, že tohle si pamatovat budeš, když je to ještě to mistrovství světa 2018, ale chápu to, protože Griezmann byl tuším nejlepší střelec Eura 2016. Tam tuším byl nejlepší střelec a vlastně všichni tři, kteří nejsou správná odpověď, střelili 4 góly na tomto turnaji, takže se jim jako střelecky vydařil. Ale Harrymu Kaneovi asi nejvíc prospěla třeba skupina, kde měli Panamu, myslím, že tam dal 2 góly. A celkově jich nastřílel rovnou 6 a Anglie se tehdy dostala až do semifinále, skončila 4. Já jim tehdy fandil, takže já jsem si to pamatoval. Já vůbec to pamatuju. Takže je to správná odpověď, ale povedlo se. Sice si přišel o jednu nápovědu, Google je pryč, ale to pořád neznamená nic špatného, protože získal z první cenu v naší soutěži a můžeš se posunout na další 6. otázku. Pojďme na to. Ve které anglické soutěži momentálně působí klub Sunderland? Za A v Premier League, za B v Championship, za C v League One, za D v League Two. No toto sú oveľa jednoduchšie otázky pre mňa, ako nejakí strelci. Pretože ja jednak streamujem vlastne Football Managera na svoj kanál, tam hrám práve za Sunderland. A vytiahal som ich vlastne z tej tretej ligy, teda z tej League One, už do Premier League za 2 roky. Čiže to 2 roky, dvakrát postup, čiže je to League One. A oni sa tam vlastne aj teraz aktuálne v tejto tretej lige nejako trápia. Už tam, ak ste videli vlastne dokument Sunderland Till I Die, to je niečo, čo ma napríklad extrémne baví, že takéto niečo si už pozriem na úkor nejakého filmu. A čo tam bol ten majiteľ, ktorý tam rozhadzoval tie peniaze za toho Willa Griga a podobne. Tak on už tam skončil dokonca, teraz myslím v tomto prestupáku Will Grigg už aj odišiel, vôbec sa tam nepresadil, Sunderland je stále v tretej lige a keď si čítam nejaké komentáre fanúšikov Sunderlandu, tak oni povedali, že to už vlastne nie je tým, ktorý by mal útočiť na Championship, ale že všetky tie nákupy a všetko, čo sa v klube deje, tak oni sú už úplne že treťoligista, čiže toto je fakt otázka, ktorá mi sedí a je to proste League One. Takže dejme tedy C League One, je úplně jasné, že tohle to víš na 100%. Je to správná odpověď, tuším, že momentálně je Sunderland na nějakém 5. místě, když jsem se díval na tabulku. Je to správně, myslím, že se jim přezdívá kočky, ne? Neříkám to špatně? Černé kočky, tak, tuším. Black Cats. Ano, ano. Takže je docela zajímavé, že ještě ve FIFA 17 jsem za ně hrával s Alexem Huntrem v Journey a teď je to... tým, co hraje třetí ligu, ale podobně dopadl tuším, myslím, i Hull City, Bolton a další týmy, nebo Blackburn, tyjo, to ani nevím, kde hraje teď, to bych kecal. To je možná taky tak League One, možná League Two dokonce, ne? No, možno asi. Blackburn asi, nevím, či nepostupili právě, či nesou až v Championship teraz, ale to už by som kecal. Ten Sunderland fakt viem, ale tam sú niektoré týmy, jo, ako napríklad... Taky to nemám úplne nasledované na 100%, že jo, to taky nevím. Ale tady je vidieť, že si byl listý a tak je odpověď správná, no. Je to tak? A teďka se přesuneme teda asi už na 7. otázečku, která jsem, tu jsem tak nějak asi tematicky tušil, že tady budu mít někoho ze Slovenska, protože ta je pro Slováka si myslím jak dělaná. No, to jsem zvědavý. Slovenská reprezentace na mistrovství světa 2010 v Jihoafrické republice vstřelila celkem 5 gólů. 4 vstřelil Robert Vitek. Kdo byl jediným dalším střelcem Slovenska? Za A Juraj Kucka, za B Kamil Kopůnek, za C Marek Hamšík, za D Miroslav Stoch. Kamil Kopůnek, jednoznačně, proti Talianom, z pravej strany out, krásně, Kopůnek si zabehol za obranu, preloboval brankára Marketyho, vtedy nechytal Buffon, dali jsme gól, já jsem doma skoro porážku dostal, mal jsem fakt teplotu, klepal jsem se, chvel jsem se, behal jsem po byte. Krásne časy, čiže Kamil Kopunek, jednoznačne, ten gól, proste to ešte mám teraz vlastne pred očami, fakt to stálo za to. Takže bez žiadneho napätí opäť dejme B, Kamil Kopunek, je to samozrejme správna odpoveď.
věděl jsem, tak jak tušil jsem, že asi budeš znát správnou odpověď, jak na mě teďka tady ta otázka v seznamu vyskočila. Já sám bych si to pamatoval, protože taky když komu jinému jsem taky mohli tehdy fandit, že jo, než Slovensku, no, když my jsme se tam nedostali, i když to bylo vlastně na úkor nás tehdy, tak tehdy jsem fandil Slovensku, myslím, že všecky, že bych si vzpomněl všechny zápasy, tuším, že první byl s Novým Zélandem 1-1, tam myslím Slovensko dostalo gol nějak v 93. minutě, pak to byla prohra s Paraguají, výhra s Itálií a prohra s Nizozemskem 2-1, pokud se nepletu. Pri tom zápase s Novým Zélandom sme dostali gól úplne niekedy na konci 93. minúta, myslím, že Winston Reed nám tam dával gól alebo niekto taký. To bolo asi prvýkrát, to asi bolo prvýkrát, čo som pri futbale plakal. Vážne. Jo, to som vôbec nedával. Jo, a kdo pak mohol čekať, že vlastne tí 3 body, ktoré potrebujete, že budú z Itálii, kto to mohol čekať? Vlastne proti bývalým mistrom sveta, že obhájcom. No, to infarkty. Tak vidíš, tak zatím teda procházíme velmi hladce od té páté otázky, kde jsme se trošičku zasekli, tak uvidíme, jestli to půjde takhle dobře i dál. Ok, no pojďme na to, snad ano. Dokončete známý citát Garyho Linekera. Fotbal je jednoduchá hra pro 22 hráčů, kteří se na 90 minut ženou za balónem a kterou nakonec vždycky vyhrají. Za A Francouzi, za B Němci, za C Španělé, za D Brazilci. Opäť výborná otázka pre mňa. Bez napätia ideme opäť. Sú to Nemci. A vlastne povedal to Gary Lineker, ak sa teraz nemýlim, po 8 majstrovstvách sveta 1990, ak teraz idem opäť trošku z hlavy, ale myslím, že to bolo 90. A on to vlastne povedal, myslím, po semifinále, kedy vlastne Nemci postúpili do finále práve na úkor tých Angličanov. Čiže futbal je táto taká zaujímavá, krásna hra, kde fakt 22 chlapov naháňa loptu a vždy vyhrajú Nemci. Takže dejme tedy B, Nemci. Nemci tehdy tuším snad i to mistrovství světa vyhráli, ne? 90? Myslím, že totiž 1986 vyhrála Argentina s Maradonou a oni obhajovali a pak nevyhráli. Nejsem si teď úplně jistý, ale rozhodně tohle je správná odpověď. Ano, Gary Lineker tam doplnil tento národ, takže ano, B, Němci je správná odpověď. Takéto otázky chceme, až do 15. Tak uvidíme, no, tak devátá je rovnou tady. No, pojďme na to snad. Který z těchto známých fotbalistů nezískal cenu Ference Puškáše? Za A Cristiano Ronaldo, za B Zlatan Ibrahimovič, za C Neymar, za D Lionel Messi. Ferenc Puškáš, to je za ten najkrajší gól však. Nemám to tu napsané, ale řeknu ti, že ano. Čiže nejhezčí gól roku. Neymar to určite získal, to bolo práve myslím v roku 2010, alebo nie, v roku 2014, ak sa nemýlim, schválne, môžete ma opraviť, ja často idem z hlavy, ale Neymar to určite získal za také jedno solo cez pol ihriska, určite áno. Messi, to neviem, ďalej tam bol Ronaldo a ešte? Ibrahimovič tam nejaké tie nožnice asi dal. Možno proti tým Angličanom, to by tam mohlo byť teoreticky. Messi nejaké soličko pod polovice. Fú. Máme tam ten VAR, ale tým pádom by mi odpadla tá 10. otázka však. Ne. Když by si odpovedel špatne a budeš chtít pokračovať dál, tak prídeš vlastne o cenu, ktorú si doteď vyhrál. Až vlastne na 10. otázce by to mazalo tú výhru z té 10. otázky. Teď si na 9. Takže strácíš jenom výhru, ktorú si doteďka získal. Čiže keď dám vlastne ten berbrú VAR, tak vlastne odpoviem zle, ale posúvam sa ďalej, alebo musím aj tak uhádnuť správne? Ne, když označíš nejakú odpoveď a ona bude špatne, tak sa môžeš rozhodnúť pokračovať v súťaži, ale musíš sa vzdáť doteď vyhrané ceny, anebo té ceny, když si na tom záchytném bodu. Ale teď si ešte na 9. otáze, takže by sa vzdával té ceny, co už máš vlastne. Až kdyby jsi odpověděl špatně na 10., tak už by se to týkalo vlastně té ceny toho míče, co je na 10. otázce. Čiže míč musíme minimálně míč uhádnout. Čiže teraz je dobrý priestor, že možno si aj tipnout. A potom 10. možno nějak s tými ostatnými žolikmi, aby som aspoň pre vás tu loptu získal. Vychádza mi to fakt na toho Ronalda. Neymar určitě to vyhrál. Ronaldo... Nie, tým Ronaldom si fakt... Aby Ronaldo získal Puškásovu cenu...
keby tam bol ešte Miroslav Stoch, tak by sme ho tam mali. Vieme, že on dal krásny gól. Áno, áno. Další třeba Halil Altin top dál, jeden nejhezčí gól roku. Pak to byly jména, ktoré moc nejsou známe. No práve. Těch cen se udělovalo zatím, tuším, 11, jestli si to dobře pamatuju. Je to, myslím, že od roku 2009. Ne, ale to bych kecal, to je nepodstatné, to neřešme. Neymar to má určitě. Tutovka to má Neymar. To, na to vsadím všetko, čo mám, ale ten Zlatan za ten gól proti tým Angličanom asi to vtedy mohol dostať. To si tak myslím. Ale tak máš ještě tam pořád dvě nápovědy, máš 50 na 50, máš dorážku, můžeš využít i tohle. Můžeš zkusit třeba si dvakrát vystřelit. I kdybys pak odpověděl špatně, tak vlastně se stále můžeš využít ten Berbrův var. Je to na tobě samozřejmě. Právě na tu 10. otázku by som chcel, aby som ju určitě uhádol a tam si nechat těch žolíkov. A to vlastně stejně nemůžeš kombinovat obojí, nemůžeš kombinovat 50 na 50 ani a dorážku společně. Viem, len chcem, aby sme došli ešte tým ďalej s nejakým žolíkom pre istotu. Jasne, tak čím víc tých zbyde dál, tak je to samozrejme lepší, že jo, to je pravda. Nie, skúsme si fakt tipnúť toho Ronalda, idem trošku do risku, ale fakt sa mi zdá, že Ronaldo to nebude mať, ako Ibrovi to snáď tedy za ten gól proti tým Angličanom dali, aj keď je to otázka, pretože je to Ibra a vieme, že proste trošku média si tlačia Messiho s Ronaldom, aspoň podľa mňa. Ale označme toho Ronalda, fakt veľký risk, ale dajme to. Takže z možností Cristiano Ronaldo, Zlatan Ibrahimovič, Neymar a Messi, tak dáme teda A Cristiano Ronaldo, mám to označiť? No, poďme, však nie je sranda, riskujeme. Dejme tedy A. Jak si říkal, Neymar zvládl tady tohle ocenění získat. To je ten zlý preslov. V dresu Santos. Ano, Zlatan Ibrahimovič si přesně odhadl, že to bylo za ty nůžky. V roce 2013 bylo to tehdy přípravný zápas proti Anglii. A jak já jsem tady zmiňoval ten rok 2009, tak to je ten rok, kdy se cena začala udělovat a rok, kdy získal Cristiano Ronaldo za krásnou střelu do sítě Porta. Porta? Lize mistrů. Áno, Liga majstrů, no ten gol. No, nevadí, no. Lionel Messi skončil v roce 2019 druhý za Danielem Sorym. Myslím, že z nějakého maďarského, tuším, Debrecenu, nebo něco, nějaký gol z maďarské ligy. Letos to získal, tuším, Heung-min Son. Jo, dneska, toho roku to byl Heung-min Son. Takže bohužel tahle odpověď teda Cristiano Ronaldo nebyla správná, ale, jak si říkal, Berbrův var tě může zachránit a můžeš teda se vykoupit a pokusit se o 10. otázku. Jasné, jdeme na 10. Kolik gólů vstřelil Just Fontaine na mistrovství světa 1958, když stanovil dosavadní rekord střelce tohoto turnaje? Ano, pojďme na to. Za A 8, za B 10, za C 13, za D 15. No, to je opäť taká otázka, že mal by som ísť možno nie až tak suverejne a možno to aj oľutujem, ale povedal si tam 8, 13, 10, 13 a 15. Keby tam bolo 11 a 13, tak váham, ale chceme, ako som povedal, i možno teraz nevyhrám nič, že budem fakt taký, že trošku ťuťko, že som to riskol, ale dajme 13. Mám označit teda C13. No, pojďme z fleku. Dejme tedy C13. 8 by bylo málo, 15 by bylo asi celkem moc. A 10 je pořád málo, 13 je správná odpověď. Just Fontaine dokázal střelit rovnou 13 gólů, což je dosavadní rekord. Mistrovství světa, popravdě ani nevím, kdo se mu tak mohl přiblížit, kolik měl kdo jinak nejvíce gólů. To bych vůbec netušil. Ale opravdu 13 branek za jedno mistrovství je ten rekord. A tím pádem ty si získal míč buď pro sebe, nebo pro své diváky a můžeš se pokusit bojovat dál. Je to tak, ideme ďalej. Už jak si čítal otázku, si povedal, že Fontaine, už si vravím, len nech tam není 11 a 13, nech len tam není 11 a 13, lebo to by som váhal. Ale keď si povedal 8, 10, 15, vravím 13, jednoznačne, že to som fakt vedel. Tak jo. Tak teď se zase vrátíme trošku spíš do současnosti a podíváme se na Ligu mistrů. No, pojďme na to. Který tým získal více než jeden bod v základních skupinách současného ročníku Ligy mistrů, tedy v těch skupinách, co se hráli teď na podzim? Za A Zenit Petrohrad, za B Ferencvároš, za C Stade Rennes, za D Midtjylland.
Který tým získal více než jeden bod v základních skupinách? Stade Rennais mal v skupině Chelsea. Určitě, ne? To mal. To si já moc dobře pamatuji. No právě. Ferencváros mal Barsu a Juventus. Oni tam šli akože fakt bez nějakého zaváhania, ale bol tam ešte niekto s nimi a to neviem kto. S Barsou a Juventusom, to by som už kecal. Fú. Ja som teď normálne sám znejistil, jestli som tady neudial chybu, musím sa ísť podierať, ale myslím si, že ne. Ale ne. Petrohrad mal Borussiu Dortmund v skupine. Tak sa mi vidí. A neviem, či práve aj s Borussiou oni nestratili. Máme tam ešte 50-50 a tú dorážku. To by bola blbosť, keby s týmito žolíkmi vlastne vypadnem. Tři kluby získali jen jeden bod a jeden z nich získal víc než jeden. Aha. Nevím, jestli, já radši jsem to takto řekl, nevím, jestli jsem to třeba nějak špatně formuloval. Ptám se, který z těchto týmů získal ve skupinové fázi víc než jeden bod? Zenit Petrohrad, Ferencváros, Stade Rennes nebo Midtjylland? Ještě dáme 50 na 50 a aspoň trošku zvýšíme svoje šance na tip. Dejme 50 na 50. A zbyly nám možnosti A. Zenit Petrohrad, anebo D. Midtjylland. Nejako mi vraví, že ten Zenit tam dokázal poraziť tú Borussiu Dortmund. Nejako to mám tam v hlave tak zakomponované, že proste... Tak to bolo. Necháme si toho žolíka, možno vypadneme zo žolíka. Vlastne toho žolíka tak už teraz nemôžem použiť. To bohužiaľ ne, no. Máme aspoň loptu, chcel som ísť na 12. otázku, ale toto sú veci, o ktorých fakt nemám prehľad. Akože môžete vidieť niektoré otázky, možno fakt niekto vie, ale ja absolútne ani šajna a potom príde Just Fontaine a ja to proste tam vystrelím úplne bez problémov. Dajme Zenit, nejako sa mi zdá, že proste tam oni porazili jedného toho supera. A keď nie, tak máme loptu a ideme si zakopať. Takže z možností Zenit Petrohrad a Midtjylland mám teda označiť A Zenit. Opäť si ma zneistil, ale áno. Dej mi tady A Zenit Petrohrad. Zenit Petrohrad, jak si říkal, měl ve skupině Dortmund, Lazio a Brugge. Midtjylland měl ve skupině Liverpool, Atalantu a Ajax. Už keď teraz vravíš, tak už to bude Midtjylland. Midtjylland dokázal v posledních dvou kolech uhrát remízu s Liverpoolem a s Atalantou. A získal tedy dva body, takže bohužel ta odpověď A Zenit není správná. Zenit skutečně dokázal uhrát jenom jednu remízu, schválně se podívám s kým. Musím se podívat, protože reálně nevím, ale dokázali uhrát jen jednu remízu. Myslím, že i snad, jak si říkal, oni možná nad tím Dortmundem i vedli, ale bohužel... Už jak si povedal, že tam bolo Liverpool, Ajax, už som vedel, že som urobil volovinu, že už tam vyhrali jeden za minimálne, že tam dali tých viacej bodov. No nevadí. Takže bohužel tvoje cesta skončila na 11. otázce, to je škoda. Ale jelikož u tebe lidi byli fakt zvědaví na to, jak se ti bude dařit, tak mě napadlo, že bychom mohli zkusit v tvojem případě výjimečně to zkusit dohrát. Ok. Zkusit jenom tak, jak by se ti dařilo, kdybys tuhle otázku překonal. Já jsem si to normálně vždycky šetřil, ty otázky, že pak můžu používat v dalších dílech, ale můžeme to dneska zkusit výjimečně dohrát. Keď teraz uhádnem všetky otázky, tak ho porazí. To by byla strašná smula. No, to by byla, no, zkusme. Tak to zkusme to dneska výjimečně takto. 12. otázka by zněla. Ve kterém roce byl Siru Stanleymu Matthewsovi udělen historicky první zlatý míč? Za A v roce 1948, za B v roce 1952, za C v roce 1956, nebo za D v roce 1960. Určitě tam peťka, štvorka ani nie, typol by som 50, no tu by som si dal určitě dorážku a dal by som obě ty 50-ky. Jo, a je to 1956, no. 6, správná odpověď. To by som trafil. Třináctou otázku jsem měl právě taky k euru, tomu, co se mělo konat. V kolika městech a tím pádem v kolika zemích se mělo konat mistrovství Evropy 2020, které bylo nakonec odloženo kvůli pandemii? Za A v 10, za B v 11, za C ve 12 nebo za D ve 13 městech? 12, 24,
11? Bylo to 12, bylo to jedno víc, bylo to 12. Okay. Tak to by jsme vypadli. To byla ta vlastně 13, myslím, co si říkal, že by se chtěl, no. Že ses chtěl podívat. A 14. jsem měl, že za přibližně kolik vteřin střelil Shane Long gól v zápase sezóny 2018-19 proti Watfordu, který je nejrychlejším gólem v historii Premier League. Jestli to bylo za A 6 vteřin, za B za 7,5 vteřiny, za C za 9 vteřin, anebo za D za 10,5 vteřiny. Tak 6 mi přijde strašně málo, protože Roy Mackay má rekord v Lige majstrov nějakých 10 alebo 11. Mhm. Bylo tam 9, něco okolo 9? Bylo 6, 7,5, 9 a 10,5. Že by bylo rychlejší jako Roy Mackay? Asi ano, dajme 9. Bylo to dokonce ještě rychlejší, 7,62 vteřiny teda, ale zaokrouhlil jsem to na 7,5. To už jsou fakt těžké otázky, no. A poslední 15, kterou mám vlastně snad úplně od začátku tady. No pojďme. Který hráč československého národního týmu vstřelil gól ve finále mistrovství světa 1934, ve kterém naši fotbalisté podlehli Itálii 2-1? Za A. Antonín Puč, za B. Oldřich Nejedlý, za C. Josef Silný, za D. Karel Petrů. No, pán Petrů si povedal. Pán Petrů bol ich tréner. To máš pravdu, ano, to byl tréner. Pán Puč sa stal najlepším, myslím, strelcom. Nie, je najlepším strelcom Československa. Pán Nejedlý má najviac zápasov za Československo odohraných. Pán Puč Silný tam... Silný byl poslední ještě to jméno z těch tří. Co tam aké bylo posledné? Josef Silný. No, Oldřich Nejedlý, Antonín Puč a Josef Silný. Jsou ty další tři, co jsem tam měl. Mhm. Dal bys tu, ako je to jednoznačně jeden z dvojice Puč Nejedlý. Mm-hmm. Určitě ano. Nejedlý jo, dal to, na... Ano, je to tak, jeden z nich to je. Pán Nejedlý dal vtedy strašně veľa, akože dal veľa gólov na tých majstrovstvách sveta. Asi 4 alebo 5, myslím, teraz. Mm-hmm. A čiže rozhodoval by som sa medzi nimi dvoma, ty vole. A práve toto je vec, čo by som inokedy vedel a teraz vidíš, mi to uletí. A je to 15. otázka. Jeden z týchto dvoch. Pán Janku bol určite trénerom. Myslím, že dal by som Puča. Dal by si správně. Antonín Puč byl jediný střelec toho náš. Ale jak si říkal, Nejedlý byl nejlepším střelcem turnaje. Mm. Dal 5 gólů dal, myslím, no. A vidíš, 15. otázku by som trafil, že by sak tam sú iba tie dve mená, ktoré by som dával a myslím, že práve, že Nejedlý bol ten, ktorý dával veľa gólov a Puč dal vo finále proti Talianom, prehrali sme vlastne 2-1 po predĺžení a celý ten turnaj, taká možno infoška pre všetkých fanúšikov, možno aj pre teba, tak celý ten turnaj bol taký sprevádzaný dosť veľkými kontroverziami, pretože sa Mussolini, to konalo v konalo sa to v Taliansku, bol tam práve Mussolini a už postup Talianov v semifinále, myslím, že cez Švédsko to bolo, tak už postup bol vlastne taký veľmi, veľmi akože kontroverzný, že tam bol nejaký faul na brankára, rozhodca to vraj pustil, Taliani tam dali gól a postúpili a potom aj proti Slovákom tam to také bolo. Myslím, že to boli Švédi, to už si nie som istý, ale že celé to bolo trošku také skorumpované. Čiže som rád, že som tu 15. otázku som trafil, no ale škoda tých puškásov a rekordov a podobne. Je to škoda, ale myslím, že se rozhodně jako nemusíš stydět. Je to škoda, mohl se samozřejmě dostat víc. Je pravda, že kdybych třeba tu otázku s tou Ligou mistrů dal výš, tak se asi mohl podívat na ty další jako oficiálně. Tak toho Longa ale... by som nevěděl, no tam by som možno, nevím, to by som zle asi... Tak to už jsou těžké otázky prostě, to už jsou jako fakt detaily a to si člověk musí pamatovat. Já říkám to vždycky, když to s někým jako natáčím, že já vlastně, když sepisuju otázky, tak se snažím vždycky, aby to bylo třeba tak, že já napíšu otázku, odpovědi a pak si jdu ověřit, jestli to tak je, že si to jako, že se snažím, aby to bylo něco, co si sám pamatuju. Že to je jako něco, co jsem, aspoň třeba, nebo třeba se mi kolikrát stane, že pak zjistím, že to tak není úplně přesně, že jsem se třeba netrefil, ale snažím se právě ty otázky jako vymýšlet z hlavy, minimálně třeba do té desáté, že jsou to věci, jako které vím, aby to zase, aby mě to, jako snažím, že jo, není to stejně objektivní, to asi nikdy nebude, ale stejně, aby to bylo aspoň trošku férové, že jo, tak prostě prvních 10 otázek se vždycky snažím dělat tak, abych nemusel do toho jako googlit žádné informace, no. Abych to prostě, abych sám jako napevno věděl, že to tak je. Škoda, no, lebo
fakt akože niektoré otázky to sú, ako vravím z histórie a podobne, ten fond, ten Stanley Matthews 56, myslím, že to dostal ako hráč Blackpoolu. To sú fakt veci, ktoré akože viem. Ja som myslím, že teraz to bol Blackpool, teraz možno som trafil opäť mimo, ale to sú veci, ktoré viem. Aj toho pána Puča, pána Janku, akože nás tam trénoval, ešte aj výsledok viem aj všetko, ale vidíte, táto sezóna Ligy majstrov sledoval som pravidelne skoro každý zápas, ktorý sa dal vidieť a proste takéto veci mi uletia. Rovnako ako Harry Kane, chvála Bohu za toho žolíka tam. Já zase třeba, že jo, já tím, že vlastně Midtjylland vyřadil tu Slávii, tak já jsem třeba sledoval, jakoby řeknu z těch týmů nejvíc je, že jo, protože vlastně vyřadili Slávku, ta mohla hrát vlastně v té stejné skupině, tak mě prostě zajímalo, jak tam dopadne ten Midtjylland, takže dopadl vlastně nakonec úplně stejně, jak Slávka, když byla ve skupině s Barcelonou a s Dortmundem, tak měli taky dva body, tak mě to prostě zajímalo, že jo, tak jsem asi je měl třeba zrovna nejvíc jako na očích, tak proto mě napadli zrovna oni. Že tam dáme jako tu třetí možnost. Možná kdybych tam dal třeba ten Bašak Šehir, tak by si vzpomněl, že jo, že ti zase porazili tehdy ten United. No, to by som jasný. Nebo PSG? United myslím porazili doma, nejsem si teď úplně jistý. United porazili určitě. Hmm. To by som určitě jich označil, jakože to ano. To by si zase pamatoval, ale říkám, já jsem zrovna, tady jsem zrovna fakt netušil, kdo tady bude, takže jsem to vůbec, jako neměl jsem šanci moc ovlivnit, prostě to je, aby ta otázka byla třeba pro tebe jednodušší. Jasné, no. Škoda, ale jsem spokojený za druhou cenu. Jako zase paradoxně je to tak, že si prostě zaváhal na dvou otázkách, že jo, jako z těch, co si tam měl, no, takže, a zase si myslím, že spousta lidí by třeba toho Fonténa určitě nevystřelila takhle hezky na první dobrou. No, to už jsem se těšil, budeš vidět kameru, jako to budeš robit, že prostě už si povedal Fontén, kolko gólov a já už jsem tu dával ruky nad hlavu, lebo jsem věděl, že prostě, že 13, ale vravím, len nech tam nedá 11, lebo tam jsem s tými číslami trošku zaváhal, ale... Normálně ti můžu říct, že jsem to tak původně měl a že jsem to nakonec změnil, ty odpovědi, že jsem měl 9, 11, 13, 15 a nakonec jsem to prostě trošku přeskládal, dal jsem 8, 10, 13, 15. Že jsem to tak měl nachystané a pak říkám, tyjo, jako, třeba to je moc těžké, že jo, kdo si to má, nebo že to třeba fakt nebude nikdo vědět a dopadlo to takto, no. Dobré, já jsem spokojený, tak máme loptu, přišli jsme si tu minimálně po druhou cenu, viděli jsme dokonce i 15. otázku, uhádol jsem, přišli jsme si po druhou cenu jsme získali, no a verím, že nebudete voči mě až taky kriticky, že jsou věci, které jim nedokážu ujít, aj keď se o ten futbal zaujímám dost. Já si myslím, že určitě si tady neudělal žádnou ostudu a že by jako bylo docela nehezké od lidí, kdyby tě tady za to měli nějak hanit. Já hlavně doufám, že si to se mnou tady užil tu hodinku natáčení CCA a že si to hlavně užili diváci, ať moji nebo tvoji, co se přišli na tento epizodu podívat. A já doufám, že se společně zase třeba někdy i s Vilkem uvidíme u nějakého příštího videa.